nějaký číslo. Číslo? Jo, vypadá to jako heslo. Co takhle zkusit 1, 2, 3, 4, 5, 6? Výborně, jsem tam. Cože? To fakt funguje. Ale jsou nějaké dokumenty o dopravě zbraní pro Rusko. Ty krávo. Tak to stáhni a nahraj to tam. OK, mám to. Výborně. Michala? Michala. Zkus do té díry a přeplav na druhý břeh. Chceš, abych se zabil? Nebo jen tam skoč. OK, jdeme na to. Slavi! Makáme! Jedu! Makej, makej! Slavi! Zapamatuj si, že vždycky, když nestřílíš, musíš mít zbraň zajištěnou. Jo, neboj. No dobrý, ale ještě přidej. 22, 23, 24, 25, 26. To už je lepší. No vidíš, že to šlo, tak zítra v 5 ráno na vysílači. Už zítra? Tak hodně štěstí. Alož tu zbraň. Tak to bychom měli. A teď ten vysílač. Chcete po mně nějaký číslo? Číslo? Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, že? Výborně, jsem tam. Cože? To fakt funguje. Ale jsou nějaké dokumenty o dopravě zbraní pro Rusko. Ty krávo. Tak to stáhni a nahraj to tam. Michale, až teďka řeknu, mám to. Nezačni prosím tě zdrhat. Sakra, kde je ta pizza? Vítku!